začnu velmi stručně s představením. Moje jméno je Milan Kratochvíl. Pracuji už ten pátek, to víc než 10 let ve firmě Profinit. Já jsem nastupoval ještě jako student, prošel jsem si vlastně všemi rolemi od nějakého klasického big developera až po současnou roli, kdy mám na starosti projekty, které jsou z oblasti big data. To je vlastně téma toho dnešního dne. Já bych vám tady chtěl říct osobně něco o zkušenostech z projektů, který máme v oblasti big data. A byl to jako takový úvod přednášce, kterou měl mít kolega Petr Paščenko. Tady celý sedí vepředu, ale pak všichni vidíte a pak bude mluvit o víc data science. Já to beru tak, že ty big data jsou pro tu data science a takový nějaký podvozek, který umožňuje všechno spouštět, ale nejen to, je tam spousta dalších zajímavých věcí. Možná než začneme, jenom abych si udělal lehký obrázek a nebudu nikoho zkoušet, jenom ono se mi hrozně těžko dá ta přednáška připravovat, protože nevím, jak to mám zacílit, jak moc třeba tahle ta oblast vám je známá. Kdo z vás už někdy slyšel pojem Big Data nebo Hadoop? A kdo z vás s tím už pracoval? Já už trošičku vím. Dobře, tak jo. Takže já to zvedu tak, že klidně mám tady nějaký úplně obecný úvod. Takže já bych začal u toho, a když byste začal usínat, tak mi řekněte, já trošičku pokudenu. Ale vzhledem k tomu musím přiznat, že tahle přednáška byla chystaná hodně narychlo. Takže beru to tak, že spolu můžeme hodně diskutovat. Takže kdykoliv, kdokoliv z vás má jakýkoliv dotaz, tak zkuste se nějak pozvat. Já když se vás všimnu, tak zkusím odpovědět. Možná se tady trošičku předej, kdo bych viděl, co se tam nás děje. A začnu opravdu obecně. Když si otevřete stránku Wikipedie, co jsou big data, tak tam dostanete jakoby definici takových nějakých 4 až 5 ne. Je to něco, co se týká velkého množství dat, typicky. Něco, co se týká různých typů dat. Není to klasické, když pracujete s klasickými databázami, dostáváte se v podstatě do krásně strukturovaných dat. U těch big dat tam je krásně na tom to, že v podstatě je vám skoro jedno, jaký typ dat, s jakým typem dat pracujete, protože většinou se s tím pracuje jakoby hodně z programatického hlediska, hodně se tam programuje. A je jedno, jestli je to video, jestli je to nějaký XML, jestli to je JSON. V podstatě to, jakým způsobem jsou ty data uložený, zpracováváte a jedný svět, když tvoříte nějaký dotaz. Další charakteristika je rychlost. To souvisí s tím objemem. Ve chvíli, kdy mám nějaký jako spoustu dat, které někde rychle tečou, tak to vytváří ty velký objem. Jak to něco, co prostě těch klasických dalších databází už nemusí úplně stíhat. Variabilita to znamená, že data se vám jakoby často mění, jako poslední bod, ten tam přijel teď nedávno, když jsem se díval na posled před pár měsíci na nějakou definici, tak tam ta položka veracity ještě nebylo, to znamená, jako respektive kvalita dat, což je něco, co prostě je jakoby hodně velký problém, je to něco, co se řeší typicky v oblasti nějakých datových skladů a jsou to obrovské projekty, abyste zajistili prostě, že máte konzistentní seznam adres a tak dále. A u těch těch dat tam právě ty další atributy, jako je právě ta proměnnost dat, tak to ještě víc nabourává a jsou to složitější, větší problémy. To je taková nějaká definice udržování, se tuším, že je vymysleli Gartneri. A já si to pro sebe vždycky překládám do nějaké jednodušší podoby. To je ta položka účel. A říkám, že big data na něj asi dívám ze dvou pohledů. Jednak je to opravdu nějaká platforma, nějaký technologický systém, který vám umožní pracovat s velkým množstvím dat. To je jedna věc, to je ten technologický pohled. A pak ten druhý, ten analytický pohled, tak je to platforma, která vám umožní dělat velký distribuovaný výpočty. Typicky to je potom ta část, kterou bude mít Petr Paščenko po mně. Ukáže vám tam příklady z praxe, kde se nějakým způsobem data science aplikuje. A ve chvíli, kdy dat máte spoustu, tak už jakoby ten výpočetní výkon jednoho stroje vám nestačí. Tady ještě otázka vlastně, proč tyhle ty big data prostě. No to není vůbec žádná novinka, je to něco, co tady už jakoby nějakou dobu je, ale s příchodem toho systému, který tam jakoby máte nadepsaný jako Hadoop, se trošičku mění paradigmata na to, jak se ty big data uchopily. V podstatě já, když sám pro sebe řeknu, tak big data, je tady někdo z vás, kdo pracoval se s databází Teradata, a říká někomu něco Teradata? Tady pár lidí, to je něco, co tady funguje už, já nevím, možná 30 let.
Je to v podstatě další databáze, která funguje tím způsobem, že zase máte spoustu serverů, na těch serverech jsou nějaký výpočetní mechanismy a všechno si dokáže nějakým způsobem distribuovaně vypočítávat. Takých se můžou být spousty, což je typicky u nějakých klasických databází, tak tam to nemáte, máte jenom jeden server. Ale u té teradaty tam krásně funguje přesně to, že ta teradata spouští výpočty distribuovaně přes jednotlivé nódy, partitionuje si data a pak mám tam nějaký agregovaný výsledek. Tam je jediný rozdíl byl v tom, že tyhle systémy jsou poměrně dost drahý a potřebujete k ním poměrně dost drahý dedikovaný hardware. To je ten důvod, proč přichází právě ten Hadoop. To jsou vlastně systém, to je distribuovaná výpočetní platforma, která je postavená na komoditním hardware. Já se takovou dostanu k tomu, co ten komoditní hardware je. Ale je to něco, co si dokážete představit a je to něco, co možná jakoby nekoupíte na první dobu v Alze, ale když si dáte trošičku záležit, tak jsou to běžný servery, který můžete nakoupit. Problém je v tom, toho komoditního, nebo respektive toho nekomoditního hardwareu, že ve chvíli, kdy potřebujete škálovat výkon tím nějakým jakoby vertikálním způsobem, tak ta cena za 16 procesorové mašiny prostě neroste lineárně, ale spíš exponenciálně. No a to jsou právě jakoby odpověď na tuhletu otázku jakoby ceny se snaží řešit Hadoop. Je to distribuovaný systém, který vám, kde máte spoustu nodů, který nějakým způsobem se vám synchronizují. A cílem je mít ty data dost distribuovaný, aby v případě výpadku jednoho segmentu fungoval pořád ten systém jako celek. To znamená, že v podstatě je to nastavené už tak, že jednak máte ty servery rozdělené do nějakých switchů a v těch switchích jsou jednotlivé servery. A ten Hadoop je rezistentní vůči výpadku jak jednotlivého serveru, tak i celého toho switche, protože základní z těch principů je nějakým způsobem zajistit replikaci dat. Takhle vypadá zhruba, tady to je obrázek z Yahoo, takhle vypadá Hadoop v Yahoo, tuším, že to má být něco kolem 70 000 serverů. Takže je to něco, co je opravdu hodně škálovatelné. A já tady trošičku zopakuju ty principy. Cílem je opravdu postavit si systém, kde máte spoustu relativně malých serverů, relativně levných serverů, ale dokážete zajistit jejich spolupráci. Ono to má tu výhodu, že jednak jakoby ušetříte za sebou a potom další věc. Tuším, že zrovna u Yahoo četl jsem nějakou statistiku, že denně jim můžou 2-3 servery na každých 1000 serverů, který tam mají. To znamená, ta poruchovost těch serverů je nezanedbatelná. A potřebujete mít prostě nějaký systém, který si dokáže pracovat. Takže spousta serverů. Výpadky dat, ano, data jsou replikovaný, mluvil jsem o tom. A jeden z těch základních principů toho, jakým způsobem funguje Hadoop, tak je založený na sekvenčním čtení. Protože když se podíváte na ceny disku zase, řešíme klasicky otázku ceny, když se podíváte na ceny disku SSD a na ceny klasických plotnových disků, tak pořád dneska ta cena plotnového disku je na úrovni zhruba 1/10 ceny toho SSD disku. Teď se bavíme o nějakých serverových discích, plus minus, dobře se s tím počítá. Jenže problém je, že přesně jako jeden z těch atributů množství dat je tím jakoby kritickým zásadním faktorem, proč vlastně tohleto funguje. Když si představíte jakoby ten původní účel, což znamená ať už Yahoo nebo Google, kteří vlastně s těmi Hadoopovými systémy začali, tak je to indexování webových stránek. Když máte dneska miliardy, nevím kolik webových stránek a děláte si indexy, tak potřebujete strašnou spoustu místa. To znamená, celý je to postavený na tom, že máte spoustu plotnových disků a snažíte se ty plotnové disky utilizovat na maximální možnou míru. Což znamená, že na rozdíl od těch SSD disků nemůžete skákat na libovolný sektor, který vás napadne, ale chcete ty hlavy nastavit jednou a potom číst sekvenčně spoustu dat. To znamená, to je základní princip. Tady v Hadoopu se pracuje typicky s velkými soubory. To znamená,
ideálně od nějakých stovek megabajtů po nějaký gigabajty. To je tam jakoby nějaká jednotka velikosti souboru, se kterou se dobře pracuje a je to nejefektivnější způsob práce s daty. Ono vůbec produkuje všechno o souborech. Jak jsem říkal, jako je tam taková ta proměnnost dat, je tam jedna z inherentních součástí vůbec designu toho souboru. To znamená, aby se nemuseli definovat nějaký struktury, nějaký data, všechny ty soubory řeknete OK, je to soubor a teprve ta aplikace, která s tím chce něco dělat, si ten soubor sama bude interpretovat. Ne vždycky, ale je to jakoby jeden z těch filozofických principů. No a ten asi nejdůležitější, tak to je distribuce výpočtu. Protože celý ten Hadoop je postavený na to, aby usnadnil výpočty v distribuovaných systému. A někdy jakoby nutí vás to ty úlohy definovat způsobem, který je paralelizovatelný, protože ve chvíli, kdy máte těch serverů tisícovky, tak nechcete zatížit totálně jeden, ale ten výkon třeba rozprostřít. To znamená, všechny ty algoritmy, které tam běhají, je-li to možné, tak jakoby vydají tomu principu rozděl a panuj. Dokážou rozložit složitou úlohu na menší a pak je strukturovat. Typický příklad je nějaký průměr. Průměr dokážeme počítat z jednotlivých průměrů a já už mám obrovský soubory dat, který mám rozprostřený přes spoustu těch serverů, tak já můžu spočítat u každého toho fragmentu, jaký je průměr a známý počet těch počet hodnot a známý ten průměr dokážu zrekonstruovat celý průměr. Problém je samozřejmě zase typický příklad, problém je otázka mediánu, tam už jako na tohle toto nestačí. A další zásadní princip, který jakoby Hadoop využívá, tak je zpracování dat lokálně. Protože každý z těch serverů obsahuje nějaký výpočetní výkon, ale zároveň i úložnou kapacitu. Jo, typicky je to prostě třeba nějakých 10-12 disků. A tím, že mám jakoby ty data rozreplikovaný třeba 3x přes ten svůj cluster, tak mám jakoby častější lokalitu dat. Nemusím data posílat přes síť, tam se posílají nějaké agregace a všechny snaha je všechny výpočty provádět lokálně. To znamená, tam nemůžu lokálně přistupovat na ten svůj disk a nemusím zatěžovat síťový rozhraní. Protože u těch náročných výpočtů tam opravdu už to síťový rozhraní nestačí, když se používají bondované 10 gigabitové sítě, tak je to množství dat, které se počítají. Počítají z desítek terabajtů, tak už jakoby nestačí. To znamená pouze cíleně posílat nějaký částeční agregáty. Tak, teď jsem si to rozbil. A to je přesně to paradigma na Prediusovi. Já to tady nechci teď nějak jakoby detailně rozebírat, ale je to taková obecná konzepční úloha. MapReduce, říká to někomu něco? Jo, to je přesně interpretace rozděl a panuj. A je to opravdu základní část, se kterou dostal ten Hadoop do vínku. Všechno to začalo zhruba kolem roku, já nevím, 2000, kdy bylo málo paměti v těch serverech, respektive paměť byla strašně drahá a hledal se způsob, jak vypočítat, najít klidně nějaký PageRank pro Google, ale přitom jste byli omezení tou operační pamětí. To znamená, všechny ty mezivýsledky se někde budou třeba ukládat na disk, protože disková kapacita byla poměrně dostupná. To je jeden jakoby, z lehkých problémů, se kterým se dneska ten Hadoop potýká, protože je to všechno hodně orientované na ty diskové operace, které mají nějaké zpoždění a latenci. Ale je to jedno ze základních paradigma, se kterým budete kdykoliv pracovat, pokud začnete pracovat s Hadoopem, protože i všechny další pokročilejší frameworky nějakým způsobem ten MapReduce implementují.
Jde zkrátka o to přesně jak rozděl a fanout. Rozděl musí kruhu na menší části, typicky jak je ten průměr. Ty menší části jsou dány, řekněme, těmi soubory. Můžu mít jakoby data, které obsahují desítky terabajtů, ale ty si můžu rozfragmentovat na souborech třeba po 1 terabajtu. To už je něco, s čím se dá moderní pracovat, nebo po 1 gigabajtu. To je něco, s čím se dá pracovat. Vejdu to do operační paměti a pokud jsem schopen ten mezivýsledek položit třeba někam na disk, tak se můžu takhle postupně doiterovat k celkovému řešení. Pokud ta úloha splňuje ty podmínky, který má Linux má mít. Je to geniální, je to geniální a vymyšlený. Když si jakoby opravdu to postavíte do světla toho roku zhruba 2000, kdy paměť extrémně drahá, ale dokáže tím zpracovávat petabajty dat. A je to něco, co funguje pořád a do dneška. Tam ten výkon dožijete tím, že těch serverů přidáte. A pořád ve chvíli, kdy se začnete pohybovat třeba nějakých petabajtů, tak pravděpodobně ten materiál z vás tam nějakým způsobem potká. Nicméně dneska to často už nahrazuje technologie, která se jmenuje Apache Spark, anebo ještě něco novějšího, Apache Flink. A to jsou věci, které principiálně fungují pořád stejně. Jsou tam ten princip rozděl a plánový agregace, respektive parciální výpočty a agregace do nějakých nadložení, to tam pořád funguje. Ale to, čím se to liší, je, že to mnohem víc využívá paměť. Snaha je, aby se tyhle ty systémy už synchronizovaly paměti a nemuseli se ukládat někam na disky. Tak, to je jedno zásadní paradigma, ale mi se časem ukázalo, že to paradigma nemá jakoby využití ve všech úlohách, protože tím, že jsou tam ty disky a že zpracovávám obrovské množství dat a ty data musím v podstatě vždycky nějakým způsobem sekvenčně načíst, tak když spustím dotaz, tak odpověď typicky se dostává v řádu minut, spíš desítek minut až hodin. Což nevadí ve chvíli, že já jsem, kdy počítám indexy webu, protože to mi stačí zupgradovat jednou za den, ale ve chvíli, kdy se chci dotat na nějaký konkrétní záznam, na nějakého konkrétního klienta, tak tam už je problém. To znamená, tam vznikají, používají se v Hadoopu taky databáze, které jsou založené nebo nevím, jestli to zase databáze, prostě NoSQL databáze, Key Value Storage, který dokáží, jak využívat z toho systému Hadoopu, toho poměrně velkého úložiště dat, bezpečného úložiště dat, kde ty data jsou replikovány a dokáže vám to tam dávat odpovědi na výsledky v řádu nějakých milisekund. Nebo desítek milisekund. To znamená, tady jedním z těch zástupců je HBase. Tak. Já jsem vám zmínil několik technologií. Tady je hezký, že skoro všechny technologie, které se týkají Hadoopu, jsou nějaký zvířátko. Potom ještě zajímavější, tam je takový mechanismus, synchronizační mechanismus, který všechny tyhle zvířátka nějakým způsobem spravuje. To se jmenuje zookeeper. Správce nějaký zoo. A proč ukazujeme ten obrázek? Hadoop sám o sobě je v podstatě ten MapReduce. Ale to už dneska dávno nestačí. To znamená, kolem toho Hadoopu se dneska vyrojil obrovský, nebo za posledních těch 10-15 let, obrovský ekosystém, spousty zvířátek, který každý plní nějakou úlohu a někdy více zvířátek plní stejnou úlohu, musíte si vybrat, který z nich použijete. Takže těch technologií kolem Hadoopu je strašná spousta. A někdy je dost problematický všechny technologie, které potřebujete použít nějakým způsobem spojit. Já o nich nechci mluvit, já to jenom ukazuju, tohle je malý fragment. Ve skutečnosti, když bych si dal práci, tak bych vám tam vyjmenoval ještě možná 20 dalších, které se používají nebo nějakým způsobem vymírají. Takže tady opravdu ve chvíli, kdy se rozhodnete jít do Hadoopu, tak to znamená procházet spousty for, procházet Apache projekty, protože prakticky všechny technologie pod toho Hadoopu jsou pod Apache licencí a dostupný volně dostupný konsorciu. A znamená to prostě spoustu práce nějakým způsobem se synchronizovat. Pomůžu vám to distribuce, je několik distribucí Hadoopu, Hortonworks, Caldera, který se tohoto snaží nějakým způsobem sladit. Nicméně jako často chtějí nějaký peníze na podporu a tak. A ještě jsem našel jeden graf na Google Trends,
jakým způsobem se v podstatě ten hadů a big data rozvíjí. A je docela hezký sledovat, že ta červená křivka, to je hadů, tak v podstatě nějakým způsobem docela hodně se vyhledávala už v nějakého roku 2008, kdy v podstatě big data nebylo moc velký téma. A někdy jako v roce 2014 to začalo upadat a ty big data obecně to překročily. Já bych to viděl tak, že v podstatě kolem toho roku 2014 z toho hadu ten hadu přestal být buzzwordem a začal se z toho stávat použitelný nástroj a systém, který už zkrátka není tak horký téma, ale už to opravdu funguje, protože tam řeší realistické věci. Protože je potřeba si opravdu uvědomit, že to jsou všechno strašné nové věci a ve srovnání s nějakými databázemi typu Oracle nebo Microsoft, tak prostě chybí ty desítky let vývoje. Takže to všechno takový ještě ne úplně si sedlí, ale v tuto chvíli, ten Hadoop je tak nějak stabilní na druhou stranu, jak jsem říkal, že přicházejí, odcházejí technologie, tak ten Spark jakožto nějakým způsobem, který můžeme chápat jako náhradu toho MapReduce, což je jako ten inherentní hadů, tak naopak to z těch posledních letech roste, protože v podstatě se to taky začalo vyvíjet až před nějakými 7 lety. Tak, já se teď chci zmínit o tom, jakým způsobem jsme se setkali s projekty. Je to něco, my tady u těch projektů typu hadů se pohybujeme pár let a je vždycky potřeba si říct, jestli ta potřeba je realizovatelná v technologiích postavených na hadů. Nebo big data. Já tady trošičku ty big data omezuju na hadů, ono to není úplně správný, ale já bych ten dnešek nechal jako synonymum. Takže kdy to má smysl? Opravdu potřebujeme množství dat. Myslím si, že typicky je potřeba pracovat s nějakýma datama a nemá smysl řešit hadů, pokud těch dat jsou bude mít aspoň nějaký desítky terabajtů. Všechno ostatní vám většinou mnohem líp skonzumuje nějaká klasická další databáze. Ale ve chvíli, kdy těch terabajtů jsou tam stovky, jsou tam tisíce, dostáváme se do nějakých petabajtů, tak to je něco, kde vám klasická databáze s diskovým polem postavená na jedné mašině už nebude stačit. Tam už ten výkon prostě potřebujete distribuovat. Ono vůbec první podmínka, abych si řekl, jestli z toho je potřebuju distribuovaný framework, první odpověď je, nepotřebuji distribuovaný systém, nepoužívat distribuovaný systém. Ale zkrátka, vzhledem i k tomu, že se to hodně mění, tak je vidět, že ta potřeba je. A některých opravdu řádek stovek terabajtů už jakoby nemáte na výběr, ten jeden stroj to nezvládá. Zase, jak jsem říkal v začátku, kdy to má smysl, ve chvíli, kdy jsou tam velký, složitý, večerní úlohy, kdy potřebuju čistit data, zpracovávat nějaký spousty dat, textů z webu, tam, kde prostě těch dat jsou spousty a je potřeba je zpracovávat večerně, má smysl použít ten hadoop. To je přesně to, práce s textem, složitá práce s textem, to je přesně to, na co je výborný. A pokud je to večerná úloha, tím líp, protože on prostě to vždycky, ten framework, co bavíme třeba o MapReduce, je natolik spolehlivý, že to prostě vždycky dopočítá. Může to trvat týden, ale dopočítá to. Ale co se děje v posledních letech, je snaha nahrubovat ten Hadoop na nějaký skoro real-timeový zpracování. A to je v podstatě něco, co se dostáváme do posledních několika málo let. To už jsou technologie třeba kodikávky, které s tím Hadoopem poměrně pěkně spolupracují. A ve chvíli, kdy opravdu mám velký tok dat, potřebuji ty data vkládat, potřebuji nějakým způsobem zpracovávat, řešit notifikace, tak zase už se mi to dneska dá dělat, dají se zajišťovat pro každou minutovou zprávu latence pod nějakou sekundu. A zároveň ale platí, že i když mám krátkou latenci na zpracování jedné zprávy, tak pořád platí, že to dokáže zpracovávat paralelně velký množství zpráv. Tam se opravdu není problém, pokud je to správně navržení, aby těch zpráv zpracovávalo za sekundu, klidně miliony. Tak, další věc, pokud vím, že ty data nedokážu namapovat na další databázi, tak pokud jsou to data texty,
že XML je to nějaký myšmaš, je to skvělý, dá se s tím pracovat. Horizontální škálovatelnost je zase jeden ze základních principů. Cílem toho Hadoopu je ve chvíli, kdy mi dochází výkon, můžu výkon rozšířit tím, že přidám další nody. To znamená, mám 50 nodů, potřebuji zdvojnásobit výkon, v podstatě se skoro dá říct, že to funguje lineárně. Když tam přidám dalších 50 nodů, tak dostanu poloviční latenci při nějakým větším zpracování, při nějakým větším. A jak jsem o tom mluvil, o penězích jsem mluvil. Ta vstupní investice na Hadoop je poměrně malá. Licence za ty paralelní databáze jsou strašně vysoký, ten Hadoop je zadarmo. Není to i zadarmo jako by ten projekt jako celek, protože tím, že jsou tu nové technologie, musí si investovat do nějakého vývoje a spoustu věcí si musíte udělat sami. Ale zase tam máte na druhou stranu podle mě mnohem mocnější nástroje, než jsou třeba v těch klasických paralelních databázích. A ještě tady mám sepsaný, co to je ten konkrétní hardware. To jsou takové běžné stroje, kde máte 250 paměti, 12 jádrový CPUčka a 12 ultravioletových disků. Pro mě to bylo vždycky strašně moc, ale ve chvíli, si člověk uvědomí, kolik by stál server, který má těch procesorů 16 a několik terabajtů paměti, tak se dostává to úplně něčeho jiného. Takže tam prostě ta cena, ta věc, pokud do toho systému chcete nacpat víc paměti, víc procesorů, tak ta cena už prostě opravdu neroste lineárně, tam už ta závislost je vždy silná. A ta horizontální škálovatelnost tady ušetří strašnou spoustu peněz. A tady mám ty alternativy, symetric multiprocessing, to jsou klasické v podstatě databáze, a massive parallel processing, to je Hadoop v těch technologiích typu Teradata, Greenplan a podobně. Tam už jenom je problém v tom, že potřebujete specifický hardware a potřebujete ty licence. Tak, kdy nemá Hadoop smysl? Jasně, málo dat. Ale ten Hadoop má taky zásadní omezení. Tím, že to je distribuovaný systém, je tam poměrně dost složitý pracovat s klasickými transakcemi. To znamená, asi transakční model je něco, co se teprve nějakým způsobem začíná implementovat. To jsou novinky a pokud se bavíme, pokud potřebujete externě spolehlivý systém typu bankovní systém, který účtuje o transakcích, tak to žádný případě není volná varianta. Jo, tam jakoby ten Oracle vám krásně jakoby potvrdí potvrdí tu transakci, můžete komitovat, rozekovat. Tady, který se méně není možný. A zase je to jeden z těch dluhů minulosti, kdy celý ten systém byl postavený na většinem zpracování. Takže je to věc, která se postupně upravuje, mění, dostává se to do toho, ale není to něco, co by se dneska dalo použít, podle mě. A ve chvíli, kdy potřebujete hodně malý latence, zase je to něco, co se lepší, ale díky tomu, že tam je máte obrovskou spoustu dat, tak někdy ty extrémně malé latence nejde z principu dohnat. Pořád bude trvat nějakou dobu, než se vám ta plotna na disku natočí a než najdete to správné dato. Takže vždycky tady se nedostanete dneska pod nějaký desítky milisekund, potřebujete nějaký konkrétní malý záznamy. Zase je to něco, co se změní ve chvíli, kdy ty SSD disky se dostanou do řádu, které jsou akceptovatelné a pak ty latence budou v nějakých milisekundách bez problémů. A poslední věc, třeba spousta lidí, kteří pracují s Oraclem, těmi klasickými databázami a jsou zvyklí na procedurální jazyky, kde si tím SQL dokáží vytvořit cokoliv, tak zase ten jazyk je tady poměrně omezený. Podporuje to a nějakým způsobem podporuje SQL notaci, ale je to dost omezená sada příkazů a třeba procedurální funkce tam vůbec nejsou. Tak. Tady mám stručně popsaný, co je typickou součástí projektu, který se týká toho Hadoopu nebo Bigbang. Já to shrnu, v podstatě všechno. Je to od chvíle, kdy si musíme navrhnout hardware, navrhnout topologii, až po nějaký klasický údržbu systému. Protože jsou to všechno poměrně nové věci a spousta našich zákazníků s tím neumí pracovat. To znamená, je to z pohledu nějakých technologických výkonů, je to super.
ten člověk se dostane úplně ke všemu. Takže opravdu od návrhu hardwareu po instalaci, klasický vývoj třeba v tom Sparku, přes testování až po tu běžnou údržbu a udržování při životě takových systémů. Takže je to opravdu všechno. A tenhle večer má takovou konotaci, že by se mělo mluvit o bankách a telekomunikacích. Já když jsem nad tím přemýšlel, je to ve své podstatě hodně podobné. Je fakt, že ty telekomunikace generují tak mnohem víc, takže tam je to trošičku přirozenější, ale neznamená to, že třeba bankovní instituce, tam nemá smysl mluvit o tom Hadoopu a Big Datech, má to smysl. Jednak, jak jsem říkal, je to prostě mocná výpočetní platforma, ale i těch dát jsou spousty. Typická banka může mít stovky systémů, které generují obrovské toky dát. Ale v čem se to podle mě liší a podtrhují to spodní, že to nebude univerzální. A v čem se to typicky liší, je způsob zpracování těch dat. Typicky banky žijou v denním cyklu. Stačí denní zpracování dat, ne vždycky, ale typicky se tam můžeme bavit o tom, že přesně ten batchový systém, to dávkové zpracování je typický v těch bankách. Ty telekomunikace se dostávají tak někde na pomezí, těch dat mají spoustu, je potřeba ty data průběžně ukládat, ale stačí tam zpoždění třeba jakoby typicky několika hodin. Ale další věc, což je úplně zase dneska hype technologie, mluví se hodně o nějakém internetu věcí, a tam se dostáváme úplně do opačného extrému, kdy ty data potřebují zpracovávat skoro real-timeově. Což znamená, opravdu se dostáváme do nějakých subsekundových latencí. Ono to dává smysl, pokud jsem firma, která vytváří systémy pro nějakou chytrou domácnost, tak budu řídit nějakým způsobem třeba teplotu nebo hotel, tak já nechci podle teploty ze včerejška sledovat hotel na dnešek. To je něco, co je potřeba mít hned. Ještě je zásadnější, to může být ve smyslu třeba práce s nějakým zabezpečovacím systémem, kde opravdu je potřeba notifikovat co nejdřív. V průmyslu zase pořád se mluví průmysl čtvrté generace, nebo jak se to dneska říká, 4.0, průmysl 4.0, zase jsou tam robotizace, spousty senzorů, to je něco, co je potřeba zpracovávat hned a ve chvíli, kdy identifikují možnost nějaký chyby, tak je potřeba vysahovat hned. Takže to jsou všechny věci, kde jsou ty latence, potřeba snižovat jako na nejnižší možnou míru. A všechno se dneska dá dělat. Tak, a jaký typy projektu řešíme? Je to strašně pestrý. To, co se řeší velmi často se řeší to, s čím říkáme nějakým způsobem data science lab. Zase, Petr vám o tom řekne víc, řekne konkrétní věci, ale de facto to znamená mít nějakou platformu, která analytickému oddělení v organizaci umožní dát nějaký nástroj na to, aby si mohli analyzovat ty svoje data. Archivace dat je ten zase strašně jednoduchá věc. Dneska jakoby typicky se potřebují věci archivují na pásce, pak je zase složitější přístup. Díky tomu Hadoopu, který je replikovaný, má tam spoustu možností, jsou tam opravdu mechanismy, tak se to dá dělat na tom systému a v podstatě ty data jsou dostupné i hned. A bavíme se prostě o řádu klidně petabajtů. Čím dál častěji se dostáváme do situací, kdy ty organizace chtějí řešit nějaký operační datový sklad nebo klasický datový sklad. No většinou neříkám, že to nahradí klasický datový sklady, ale zase operační datový sklad to znamená mít nějakou celou informaci dostupnou hned, mít aktuální obraz o tom klientovi se zpožděním třeba několika sekund, tak je zase vhodná úloha, protože ten výkon dokážu paralyzovat a dokážu opravdu spoustu věcí napočítat rychle. Ukládání, zpracování senzorických dát, to je přesně ono zase kombinace té rychlosti a objemu, když mám spoustu dát, spoustu senzorů, tak mi keče spousta dát potřebuje ukládat. Zase dostáváme se prostě do řádu nějakých stovek terabajtů. Náročný reporting, dneska někdy ty reportovací nástroje, takže očekává se od nich mít v podstatě reporting klidně online. Chci vědět, kolik se prodalo na pobočce XYZ,
ty data dají se v podstatě online spočítat. A complex event processing, to je vlastně zase takový nějaký buzzword, o kterém se mluví, zkrátka jakákoliv notifikace typu třeba v bankách odhalování nějakých fraudů, nějakých podvodných transakcí. Zase tady je důležité, aby tohoto probíhalo co nejkratším časem, aby se třeba ta podvodná transakce byla zastavit. Tak, zase jsem se zpět. Mám tady jeden příklad, jo, to první dostaní. Dneska už začíná být povinností v autech mít tam nějakou SIM kartu pro případ, že by se stala nehoda, aby si mohla sama zavolat pomoc. Tuším, že teda auta, které jsou naležené do letošního roku, by to měli obsahovat. Je to něco, co prostě dřív nebo později nastane. A co je taky fakt, je, že v těch autech máte spoustu senzorů, který měří všechny údaje. A už dneska se dá tyhle údaje posílat na centrálu té automobilky, kde vám vyhodnocují jakým způsobem, jestli to auto je třeba v pořádku. Můžete si nadávat toto auto řídit cokoliv. No, takže když si jakoby pak spočítáte, je to naprosto vymyšlený. To znamená, pokud mám automobilku, která do těch vozů věcí, kde milion, což je něco, co vydá právě třeba Škodovce, a každý z těch vyrobených vozů byl třeba 500 senzorů, každý z těch senzorů jednou za den ze 400 bajtů, tak to znamená, že v podstatě vygeneruju denně 250 GB dat. Když si to porovnáte za jeden rok, je to 100 terabajtů dat, za 5 let, což 5 let mívá často zámoční auta, nebo 3 roky typicky zámoční auta, tak máte 300 terabajtů dat a nikde musíte skladovat. A nějakým způsobem ty data musíte i ukládat. No, když se to tak podíváte, máte tam konstantní tok, nějaký 3 MB za sekundu, ono se to nezdá, ale ve svým podstatě to znamená 30 000 zpráv za sekundu. A to v případě, že byste to měli rovnoměrně rozdělený, tento dat přes jeden den, taky se to nestane. Jo, takže tady jenom to je jednoduchý demonstrační příklad, že není vůbec problém ty velký objemy dat generovat. Ale to, co jakoby je rozdíl od situace před nějakými 5 lety, dnes jsme schopni ty data ukládat a zpracovávat. Tak, tady mám zhrnutí nějakých našich zkušeností. Je vždycky hrozně nebezpečné srovnávání s dalšími databázemi. Protože je to první pohled. Když jdete za zákazníkem, tak ten zákazník je zvyklý na ty další databáze a očekává, že ten Hadoop bude to stejný. Tohle je potřeba si uvědomit, není to pravda. Ten svět se zbližuje, ale už třeba jen kvůli těm transakčním zpracováním to není jakoby odpovídající. Ten rozvoj technologií postavených na Hadoopu je ohromně rychlý. V podstatě jsem viděl nějaký vtip na 6 týdnů udělal na to problému, ale už se nevrátil, než jsem dostal zpátky do toho koloběhu technologií. Takže tady opravdu co půl roku zatím nějaká revoluce, která významným způsobem uvědomí, jakým způsobem se tyhle technologie vyvíjí dál. Co je ještě nepříjemnější, že když přijde nová technologie, tak to znamená, že přirozeně evolučně nahradí nějakou starší technologii. Takže to, co jste se naučili před 2 lety, tak může být už dneska zbytečný, prostě to nahradila nějaká jiná a doufujeme, že lepší technologie. Ten svět je roztříštěný. Jak jsem ukazoval, ten zvěřenec v začátku má tam spoustu technologií a spousta z těch technologií řeší principiálně stejný problém. Tak je jenom otázka zase, která z těch technologií je silnější a přežije. Takže je to prostě složitější a nedá se tomu prostě usnout na mavřínech. A de facto to znamená, je to takový jako research přístup. Ve spoustě věcí musíte vyzkoušet 4x, 5x, zahodit stejnou technologii a tohoto opakovat tak dlouho, kde najdete ten správný přístup. Není to tak, jako ve chvíli, kdy už prostě zkušený člověk databáze staví, co přesně použije a funguje to na první dobrou. Tady často to záleží na velikosti toho vašeho systému a za specifických okolností vám to může nějakým způsobem přestat fungovat. A je to pořád ale programátorská práce. A i tady je takový rozstříštění, potkáte se s Javou, s Pythonem, se Scalou,
je tam, ale de facto v každém případě nevystačí, že si s tím SQL, s tím biznisovým SQL, ale při jakýchkoliv složitějších pracech musíte využít nějaký programovací jazyk. Tak, tady jenom v rychlosti. Kam ty technologie směřují? To už je tam poslední slide, takže klidně přemýšlejte o nějakých otázkách, jestli máte nebo už rovnou přidám slovo Petrovi. Ale to, kam se to hodně směřuje, tak je opravdu v současné době real-time zpracování dat. Vyžaduje se to, zase podívejte se na nějaký odhad, jakým způsobem se mají vyvíjet množství senzorů, počet IP adres, který souvisí zase s tím internetem věcí. A je to něco, co prostě bude potřeba zpracovávat. A jednak s krátkou latencí a jednak s velkým průtokem dat. Snahou je dostat ten systém, ten hlavu tam, kde jsou dneska databáze. To znamená být schopný se nějakým způsobem jednak jakoby pracovat s obrovským množstvím dat, stovkami terabajtů, ale zároveň být schopný přistoupit k jednomu konkrétnímu záznamu, najít v těch stovkách miliard řádků ten správný, který potřebujete. Zase jsou projekty, které tohle to se tomu stále blíží, ale nám to srovnává s možnostmi další databází. A transakční zpracování, to znamená asi, byť to je asi jedna z těch nejsložitějších věcí tady vůbec v tomhletom ekosystému, je něco, na čem se pracuje a rozvíjí se to. Jenom ty distribuované transakce jsou zkrátka složitý, ale už jsou zárodky a já věřím, že během pár let už i transakční zpracování bude v tom hlubu možné. A poslední věc, ono, dneska většina těch systémů běhá na fyzickém hardwareu. Ono to má smysl, protože tím dokážete plně vyutilizovat ten hardware, ale přece jenom pořád se chce mít vnější. To znamená na požádání si vytvořit nějakých nových 100 instancí, které by mohly zpracovávat. Tam je problém v tom dneska, v tom cloudu ty služby se rozvíjí, existují, ale někdy tam může být těžka, někdy to může ten hardware se sdílí a různý systém, ten hardware může různě zatěžovat, tak je těžký predikovat ty výsledky. A potom tam jsou v tom cloudu, existují poměrně sofistikované systémy plánování zdrojů. Rozhodují, kolik výpočetního času nebo kolik třeba výpočetního výkonu na daném serveru se má využít, kolik paměti se může využít. Ve chvíli, kdy vám to začne nějakým způsobem být nepredikovatelný, tak je nepredikovatelný i ten výkon. Ty servery se budou muset zbytečně čekat, někde to může timeoutovat. A je to něco, s čím dneska je, částečně problém, ale zase, když se podíváte třeba na Amazon, tak tyhle služby rozvíjí. A je otázka času, kdy to bude ta preferovaná varianta místo fyzického hardwareu. Tak. Já vám děkuji za pozornost. Jsou nějaké otázky jakéhokoliv charakteru? Dobře, tak já... Teď máte příležitost. Já předávám slovo Petru Kaščenkovi. Já věřím, že vás teda pobaví víc a těch otázek vygeneruje víc. Děkuji. Bylo tam Big Data a Data Science, takže já bych měl teďka dotaz, schválně jako anketu, no, to, co jste tady. Tak přišli jste, protože vás zaujali Big Data, a nebo přišli jste, protože vás zaujala Data Science. Tak kdo přišel, když udělal Big Data? Tak druhá třetina. Kdo přišel, když viděl Data Science? Zhruba polovina. Ten zbytek prostě náhodou zůstal se v černě. Dobrý. Tak. A když už teda více vás na Data Science, tak bych se ptal, kdo z vás je to nějak aktivně dělá, abych vám nezděloval věci, co všichni víte. Takže kdo se tím uživí, nebo to aktivně studuje, nebo už prostě vám píše diplomku, nebo by to dokázal z toho definovat, ale se vás vystrašil. Tak dobrý, tak.
Tak to vás zase není, takže já začnu hodně z jedna. Big data a data science, jak jste slyšeli o big datech, názor nemáme tato chvíla, já vám řeknu svůj a k tomu přidám vysvětlení za data science. Tak, my big data science máme takový problém. Ještě teda, organizační věc je dřív. Já a Milan učíme big data technologie předměr na fakultě elektrotechnický, ČLD. Takže pokud by, nevím, že někoho z vás to dnešní povídání jako nějaký zaujalo, tak se tam můžete přihlásit do našeho předmětu, teda příští rok, ale přihlásit. A zítra tady budeme jako profinit na popisu, teda ne my dva, ale jsme taky jiný lidi od nás, takže neváhejte přijít k našemu stánku. Tak, a teď ten problém, no? S čím máme problém data science? Máme problém, že lidi si myslí, že je to buzzword, že je to vlastně topos, že to nic neznamená, vlastně nevědí, co si o tom mám myslet. A já s tím bojuju tak, že se snažím vysvětlit, že data science je něco, co to bylo vždycky, akorát jsme si to nevšimli, nebo jsme to nazývali jinýma názvama. Takže to, co vidíte, tamhle je jako data science z roku 1869 a obsahuje všechny ty znaky, o kterých budu teďka mluvit, že to je data science. Tohle to je, kdo viděl ten obrázek? Schválně. Tak super. Asi tak se tím nadí. Tak, tohle to je Napoleonovo tažení do Moskvy. Tady to začíná na řece Kolno a pokračuje to dál až do Moskvy. Tady je znázorněná to šířka toho pásu. Jo, tohle to je jako projekce na mapu. A ta šířka toho pásu odpovídá velikosti Napoleonovy armády. Napoleon vtáhl do Ruska zhruba s 500 000 vojáků. A tady takhle pokutoval, postupně bojoval, tady to jsou takový bitvy s Rusama, který postupně porážel a porážel. A jak je porážel, tak se mu zmenšovala ta armáda. A když došel sem do Moskvy, dobrý, úspěšně, tak měl zhruba 100 000 lidí, takže zhruba o 40 000 přišel cestou. No a Moskva vyhořela, nebo teda Rusové ji zapálili a Napoleon ji opustil, zkusil to vzít směrem na jih, protože se blížila zima, ale to nevyšlo, takže Rusové zastavili a poslali ho zpátky tím stejným prostorem, kudy šel. Takže se vracel zpátky vlastně stejnou cestou a tady se vrátil asi 5 000 vojáků. A teď, když se nad tím zamyslíte, že je to půlka 19. století, ta vizualizace, tak tady vidíte všechno, no? Vidíte tady objemy, vidíte tady, kde to bylo, vidíte tady, kde to bylo a tady dole dokonce vidíte graf, jaká byla teplota při cestě zpátky, takže vidíte, že tady jako tady někde bylo nejméně asi 35 a tady někde na Berezině bylo asi 20 minus. Takže tady si z toho můžete prostě udělat obrázek, že většina armády byla zažila přes toho tam, ale že ty ztráty v zásadě byly poměrně lineární. A teda, že jako, kdyby tyhle mapu viděli to potom, tak by se udělal nějaký jiný chyby. Takže poučení no, pro nás. Data science to byla dlouho a jenom jsme to věděli a obsahuje to všechny ty prvky, o kterých mluvím. Jsou 4, jako. Tohle je moje vlastní definice, ale tak ona není moc bohatá, tak jako chybně můžu prezentovat. Je to spojení informatiky, statistiky, vizualizace a strojního učení. Mluvím o všech kromě informatiky, protože tohle je fakulta informační technologie, takže předpokládám všichni víme, co je informatika, tak to můžu přeskočit. Ale řeknu vám, že statistika, strojní učení a vizualizace, to jsou všechno jsou. Je to principka lidí, která je na tom jako úplně super. To. Když se podíváte na to, jak se rozvíjí lidská vzdělanost a znalosti v posledních 2500 let, to nebudu to prokázat všechno, řeknu jenom to hlavní shrnutí, tak nový obory vznikají všechny stejně, oddělení. Prostě, tak, jak vznikají nový fakulty na vysoké škole. Když si dávno to byla nějaká artistická fakulta, ta se rozdělila na filozofickou a přírodovědné rozdělení, techniky a tak dále. A teď jako vaše fakulta se rozdělila asi před 10 lety, takže to máte v živý paměti. Ale tady je to jako obráceně. Uvádí se, že Aristoteles byl poslední člověk, který věděl úplně všechno. To znamená, znal kompletní znalosti svý doby, prostě všechno. Dneska to nikdo neví, každý má jako svůj obor. A my tady jako najednou šelíme opačnímu trendu, to znamená 4 oblasti, které jsou
významný a který spolu souvisejí, se dají dohromady a nazvou se data science. Takže toho bych si vážil a obecně bych chtěl všem doporučit, aby se pokoušeli ve svém vzdělání budovat to, čemu se říká mezioborovost, nebo prostě vybírat si oblasti a znalosti a předměty z jiných třeba kult nebo z jiných oblastí, právě proto, že je to potom umožní spojit dohromady a vytvořit něco nového. Je to podle mě lepší, než se zařezávat jenom do hloubky toho svého oboru a do lepšího vidění světa. Tak. Statistika. První věc, to je to hlavně nejstarší a věcná spotitelná, ne to ne. Věcná spotitelná vždy, moje zkušenost je, že je to spíš práceně. Takže zase, no, kdybych měl, jak se teď říká, shrnout statistiku do jednoho titulku. O čem je statistika? Statistika pro nestatistiky je o tom, je za tím něco víc, nebo je to jenom náhoda. Tohle to je věc, kterou si statistici tu otázku se pokládají pořád, protože jí znovu, když se s nějakým letem a vidíte, že něco nějak jako vypadá, že má nějaké vlastnosti a teď prostě se ptáte a statistika je nástroj kvantifikovat tu otázku, jestli je to náhoda, nebo jestli je zatím nějaká souvislost. Obecně je to práce s nahodilostí. Jiný pohled je entropie, to znamená, kolik je v datech informace, jaký podíl je signálu, to znamená něco, co nám něco říká, umožňuje nás rozhodovat, a kolik je tam šumu, to znamená textuvej dat, který vlastně nás vedeme na problém, který bude čítat víc na tom materiálu. Příklady klasických statistických úloh je, kolik osob můžu pustit do loďky, výtahu letadla, aby mě prostě se nepotopila nebo nespadla. Jsou muži chytřejší než ženy. Kdo by vyhrál volby, kdyby se vyhrál dnes. No, má složitější otázky, má rovněné zázemí, kde má schopnost květa z vás kručku, nebo měl bych skočit z mostu po pozitivním highway. Tohle to jsou všechno věci, které souvisí se statistikou. A lidi je notoricky rozhodují špatně, takže studujte statistiku, budete rozhodovat mít pořád zachránit život. Třeba se tady odeste, no? To je takový příklad, když prožijete divoký víkend a zajdete si nechat udělat HIV test a umíte pozitivní, to znamená, že jako máte AIDS. Měli byste skočit mostu nebo ne? No, odpověď zní, že ne, protože ten AIDS nejspíš nemáte. Ten test funguje tak, že sice má jako vysokou přesnost, ale ta pravděpodobnost výskytky nemoci populace je tak nízká, že když vám jde pozitivní test, tak máte pořád třeba 1% šanci. Musíte dejít další test, to vám to zvedne, pak budete jít 80%. Po třetím testu, teda hodně testu čistého testu. Ale ne, tak, jedna věc o statistice ještě je dobrá pochopení i pro lidi, co nejsou statistici. Statistika a většina těch metod vznikla v době, kdy bylo málo krátky. Představte si toho biologa, který má za úkol pitlat ty myši. A teď prostě má ty myši, které krmí směsí A, a myši, které krmí směsí B, a pak je musí rozřezat a vytáhnout z nich jatýrka, a ten medvědný myší ty váží a porovnává, jestli prostě po ty směsi A mají ty jatra větší obsah tuků nebo ne. A teď jako když jste takovýhle biolog, tak vy nechcete udělat ten pokus na 100 000 myší. Za prvé na to máte peníze, za druhé byste se nadešli do vlastního pracu, za třetí, kdo to má všechno udělat, že za to váží. Takže ta statistika je založena na tom, mám málo dát a snažím se z nich aspoň něco poznat. A problém dneška je, že máte strašně moc dát, a v nich máte miliardu různých věcí, které vypadají statisticky signifikantně. Ale když si stavíte nějakou hladinu a řeknete si do 1%, víš, to je pro mě statisticky signifikantní, a pak otestujete milion takových vzorků, tak vám tam jako činnou náhodou jde daleko víc pozitivních případů, je to vlastně obrácený příklad svým hlavnost. Takže je potřeba k tomu přistupovat jakoby relativně opatrně, poradit se s nějakým statistikem, tak, strojový učení. Strojový učení to je taková statistika na práškách. Zatímco statistika je příšerně nudná. Když se uděláte na ty obrázky, jsou všechny šedivý, bílý, černý, nějaký tečky, čáry. Tady máte jako drona, jo? Prostě, to je úplně něco jiného. A
Ale ve skutečnosti samozřejmě tam ta statistika jako je zhruba taky, akorát vnitř a vůbec zkoumaná a za pojmenovaná daleko víc zkoumá zóna. Takže se tady mluví o podmůžných rozhodových sítích a sámblech a podobně. V skutečnosti je to zase nějaké statistické rozhodování. Co je na tom jako super, když se pohybujete v oblasti strojového učení? Strojové učení, tak jak se dělá dneska, je vlastně napodobení lidského mozku v rutinních činnostech. Rozpoznávání písmen, řízení letajících předmětů, překládání textu. A to, co my víme, jo, je, že to jde. To je na tom skvělý. To znamená, když se potkáte se s problémy vedoucím na machine learning, tak vy víte, že to nějak musí, protože vy to umíte. Jo? Já tady si můžu přečíst východ guru a vím, že je to východ města. A umíme jako lidi řídit helikoptéry a umíme rozpoznávat číslice. Takže každý ten úkol, i když je jako technicky složitý, tak vidíte, že to cesta existuje. Tohle úplně neplatí pro obecně data science. Někdy prostě dostanete nějaký data, ve kterých se snažíte najít nějaké vztahy. A uvidíme, třeba vůbec nemusí být. Takže lidi s machine learningu většinou jsou šťastnější, protože častěji se jim daří jako dosahovat pozitivních výsledků. Takže ty úlohy jsou bez zbytku řešitelné. Tak, nevýhoda je, že lidi s machine learningu potřebují obrovské datové sady, velké výpočetní výkony a modely jsou v porovnání se statistikou podstatně komplexnější. Takže většinou nemůžete mít dovnitř, což může být někdy výhoda. No a vizualizace. Vizualizace je nedoceněná. Vizualizace je strašně důležitá. Pokud chcete nějakému člověku reprezentovat jakoukoliv informaci, která souvisí s číslama, s datama, nedej bože s pravděpodobnostma, tak v podstatě nemáte jinou možnost, než mu je nějak nakreslit. Když zvolíte jakoukoliv jinou formu, čísla, matice, tabulky, prostě tak i grafy jsou komplikované. Takže skutečně musíte prostě to reprezentovat velkýma a malýma kolečkama, sítěmi propojeníma, čárama, které se postupně měnějí, koulema, které se pohybují po grafu. A podle mě je trošku chyba, že součástí kurikula informatického není, jak lidem pěkně zobrazovat informace, tak aby z nich něco i pochopili. Tak, speciálně to zavedl ještě na žurnalistických fakultách. Takže to byl takový úvod, no, co je data science, teďka už by jako všichni v tomhle měli testo. A můžeme přejít velký data science. Data science znamení na Big Datech. A začneme nejdřív ve světě. Jak se to dělá ve světě a pak přijdeme k tomu, jak to děláme my. To znamená profinitu České republice. Tak, tady je strašně dlouhý rovný slide plný textu, který povídá o tom, co já si myslím o Big Datech. Já vypíchnu jenom úplně základní věci, že Hadoop není úložiště pro data primárně, ale to výpočetní platforma. To znamená, to, co tam získáte, nejsou ani tak ty disky a ta parolizace, ale to, že tam máte strašně spoustu procátů a k ním spoustu ramky. To znamená, že dokážete počítat daleko složitější úlohy a můžete tam hodnout ten machine learning a můžete tam hodnout výpočty složitých příznaků, které budou mohli za chvíli. Takže to se snažíme jako tak nějak vysvětlovat na prezentům a některý z nich už začne i chápat. Tak, jak to souvisí vůbec Big Data s Data Science? To jsem zatím vůbec neřekl, jenom tak předpokládáme. Big Data jsou kvůli Data Science. Big Data vymysleli Google, vymysleli proto, aby počítali věci jako FageRank, o kterým budu mluvit za chvíli, to znamená, hlavní využití jsou velký analytický výpočty na datama. Mezi tím v Česku hlavní využití je zatím levné úložiště dat, ale postupně to měníme. No a kde to celý začalo? Začalo to Google, Amazonu, Netflixu a ty se teda přidali později z Netflix a Facebook. To znamená typicky na rozsáhlých doporučovacích systémech. Tak, tohle to je manažerský schnutí, to přeskočíme. Tak, Google, než vám ukážu, tak se vás zeptám, co je to Google? Jedním slovem, pojďte mi říct, co je Google. Generálnáš. Tak. A není to tak. Google. Google
je řadič, jo. Vyhledávače samozřejmě taky, ale to není důležité. Když se zavisíte na tím, že by se chtěli postavit si vlastní Google, jo? Proč ne, že jo? Máme své jako výkonní počítače, výkonnější než tam Google, v době, kdy si stavil Google, takže jako bychom to klidně mohli rostnout. Tak, co bude ta lehká část a co bude ta těžká část? Ta lehká část je, že pustím do internetu roboty a začnu sbírat data. Prostě jenom vezmu, začnu z několika stránek a po odkazech postupně kroluju celý internet a ukládám na velký disky. To znamená, že to je jako technicky strašně jednoduchý, samozřejmě bychom narazili na spoustu komplikací, abychom neprobíhali stejné věci dvakrát a jak se nám to mění pod rukama a tak, ale jako v principu bychom to dali. Jo, tohle bychom všichni dali, kdybychom na to měli nějaký čas, nějaký procesorový výkon, tak to je v pohodě. Ale ta těžká část přijde tady, jo. Vyhledávačů, většina z vás si to už nepamatuje, já se ještě pamatuju, když tady byly věci jako Altavista, Compass a různý prostě vyhledávače a ty tady byly podle abecedy, nebo podle toho, kdo jim zaplatil a prostě. Když si představíte, že dokroluje celý internet a někdo zadá třeba slovo Cambridge, jo, to vyhledávač. A teď jako on tím může myslet cokoliv. Jo? Existuje nějaká univerzita, která se jmenuje Cambridge, v Americe je asi pět měst, které se jmenují Cambridge. Je to samotný, a v Anglii se jmenuje Cambridge, existuje nějaká paní, co má počku, a to se jmenuje Cambridge, a její potka je na stránce se stejným jménem. To znamená, jako ten člověk může myslet úplně cokoliv z toho. A teď otázka je, co teda dáme jako nahoru, co dáme tam, aby jako všichni ty lidi byli spokojení a většina z nich našla hned na té první stránce to, co hledala. To je vlastně kouzlo. To je úplně magický kouzlo pro lidi, co na to nejsou jako zvyklí na to, že dokovažují to samozřejmost, že to, co najdete, je vždycky na prvním, druhém, třetím místě. A ten trik je samozřejmě data science. Takže tady máme roboti, pořád internet. A ten algoritmus, o který běží, se jmenuje PageRank, jmenoval se ten. Dneska je to samozřejmě sofistikovanější, po nějakých 15 letech vývoje se tam přidali asi 10 000 jiných příznaků, ale ta původní úvaha byla založena na algoritmech, který fungují na principu Markovských řetězců. Kdo z nás ví, co je Markovský řetězec, Markovská vlastnost, jak to souvisí s matricema a tak. Dobrý, tak já to všechno řeknu. Tak, Markovské řetězce obecně jsou řetězce nějakých stavů a nějakých přechodů. To znamená, úplně nejjednodušší Markovský řetězec má dva stavy a třeba dva přechody. Jo. Tady jsou lidi, kteří zrovna dávají pozor a poslouchají, co říkám. Tak je třeba 30 tady. A tady jsou lidi, co jsou na hodilo zpěny. Tak je třeba 10. A každou vteřinu někdo cinkne zvonečkem a část lidí odsuď, třeba 10%, předteče sem. A část lidí odsuď, třeba 20%, nebo víc, 50%, přiteče sem. A tohle to se děje pořád dokola. A když ty procenta závisí na tom, jak dobrý jsem řečník. Když budu dobrý řečník, tak tam bude jako vysoký procent těch lidí, co se probouzejí a nízký procent těch lidí, co usínají. Pokud budu tady přečítat svoje skripta a ještě navíc nebudu vyžadovat pevnou účast u zkoušky, tak to bude spíš obráceně. A tenhle ten systém po nějaký době skonvertuje samozřejmě k nějakým stabilním stavu. Závisí to na těch procentech. Takže tohle to je takový Markovský řetězec. A on má takovou jako zajímavou vlastnost, že když já udělám nějakou akci a probudím část lidí, jo, to znamená násilně přesunu z jednoho stavu do druhého, tak po chvíli se mi to zase skonvertuje zpátky. To znamená, když se setkáte se situací, která je charakteristická Markovským řetězcem, tak to, co musíte měnit, abyste měli co nejvíc lidí tady a co nejvíc lidí tady, je ty procenta. To znamená stát se za vhodnějším řečníkem, přískání řídícího stůl se nedá, ta situace na mozgu zachrání. Takže to je takový populární důvod, že tyhle části okolatiky, jak se může nějak postupit a vědu a to všechno. Ale ten Google to udělal stejně. To znamená, řekl si, tady mám nějaký uzly a ty uzly jsou stránky.
A mezi těma stránkama jsou přechody a ty přechody jsou odkazy. A na začátku dal každý z těch stránek korunu, to odpovídá to, že jsou tady, tak tady byla jedna koruna, tady byla druhá koruna. A všechny ty váhy nechal se stejnou váhu, stejnou jedničkou. No a každou iteraci toho procesu udělá to, že všechny ty peníze, které má tady na stránka, rozdělí podle odkazu. To znamená třeba odsud pošle všechny peníze sem. Zatímco třeba odsud rozdělí ty peníze a čtvrtinu pošle sem, čtvrtinu sem, a třetinu a třetinu čtvrtinu sem a čtvrtinu sem. A takže tenhle ten čtyřen pošle každý 25. No a když se tohle to bude dělat dostatečně dlouho, tak celý ten systém zkonverguje. To znamená, pokud na nějakou stránku vede hodně odkazů od jinut, tak si začnou hromadit peníze. Když na nějakou stránku nic nevede, tak bude mít nulu, nebo bude třeba ten nikomu dostat nějaký malý množství peněz, když se své beru z toho součtu, ale nebude mít skoro nic. A když na vás jako na stránku vede hodně odkazů, a ještě navíc odkazy od jiných, dostatečně bohatých stránek, tak budeme stoupat právě. A v tomto pořadí, které teď zůstatku, potom ten Google umístuje ty odkazy. Tak, přemýšlím, jestli jsem to vysvětlil. Skutečně, jo, ty máte, no, to asi. Tak takhle to bylo před těmi 20 lety, kdy se rodili ty mikrofony. Samozřejmě je to velký algebraický počet, kde potřebujete obrovskou matici, kterou mocníte pořád sám na sebe, děláte tu operaci vlastně mocnění matic a to potřebujete vykratový sektory, který se, protože se nám to nevejde, protože nám to bude počítač. Tak, a tohle to udělal jenom Google. A proto dneska známe jenom Google. Ty ostatní to řadí podle abecedy a už jsou. Tak. Amazon, Netflix, YouTube. Tak, určitě to znáte. Je čtvrtek odpoledne, večer, jdete se podívat na nějaký video na YouTube. Pustíte ho, díváte se a vpravo je takový pruh. A na tom pruhu jsou jiný videa, které byste si taky měli, mohli teda rozkliknout. A když jste tak jako zhruba v půlce tohohle a přijde vám nudný, tak kliknete na nějaký z nich. No. A potom kliknete na další a ono vám zase ukáže další. A takhle fungujete. A pak najednou je už tupý ráno. A když byste měli spát a říkáte si, co jsem tam vlastně celou dobu dělal. Jak si jim to povedlo? Jo? Jak si jim povedlo mě udržet takhle dlouho a nepustit mě? A kouzlo tohohle je takzvaný algoritmus kolaborativního testování, který souvisí s tím, který lidem doporučí, který videa. A dělá se to právě toho, na který videa jste se koukali, a na který videa se můžete kouknout, a na který videa se koukali jiní lidi, kteří se koukali na podobný videa jako vy. Jo, z toho, jak jsem tady teďka jako zopakoval ty věty, tak vám jasný, že budeme mít nějaké rekurzivní vztah a uvedete to zase zpátky na tu matici. Tady dole máme nějakou matici, která označená jako A, to je matice klient krát produkt. To znamená, produkt je to video, to je sloupeček té matice, klient prostě vy, tady uživatel. A tady jsou všechny videa, které jste viděli takhle. Tam jsou jedničky a ty, co jste neviděli, jsou tam dvoje. Takže ta matice je dlouhá obojím směrem. No? Tady je strašně dlouhá, protože tam strašně moc světu a tady je strašně dlouhá, protože tam strašně moc vidění. Tady ta obrovská matice se dá rozložit pomocí symbolu velkou tvorivu Dr. Decomposition a nebo pomocí Alternating Least Squares, to jsou nějaký dva algoritmy, které dělají rozporuplný sredek na trojici matic, které mají specifické vlastnosti. Specifické vlastnosti jsou, že tato matice je malá a diagonální. Má čísla jenom na diagonále a jenom se tam samým. Tato matice je dlouhá, tato matice je široká. Jenom dlouhá a jenom široká. Když se tyhle ty tři matice vynásobějí, tak vám dají zase zpátky tohleto Ačko. A nedají vám ho úplně dokonale a v tom je právě ten trik. Ten algoritmus není přesný, to znamená, nerozloží vám je
vám je tak, abyste tím skládáním získali zase zpátky tu stejnou matici, ale rozloží vám je tak, že dostanete skoro tu matici. A na některých místech, kde původně byly nuly, se vám objeví jedničky. A to jsou ty věci, které vám ten YouTube doporučí. A teď jako proč to tak je? Je to tak proto, že existují tzv. Latentní faktory. To znamená, tadyhle, ty diagonála této matice, tam jsou čísílka, které váží sloupečky odsud a řádky odsud. A pro jednoduchost se teda představit tak, že všechny videa, které jsou kočky, tak jsou v tomhletom sloupci, v tomhletom řádku. A tady mají čísílku, který říká, že kočky mají obecně nějakou váhu. A jedno těch faktorů je samozřejmě relativně hodně. No a skládání těch matic právě dojde k tomu, že vám se jakoby doplní ty věci, které podle těch ostatních vašich platetních faktorů byste tam měli mít. No a využívá toho YouTube, využívá toho ten algoritmus, který byl vyšlený pro Netflix, v rámci tzv. Netflix Challenge a využívá toho Amazon. A ten úspěch těch firm na základě tohle je obrovský, protože samozřejmě e-shop na filmy a na knížky a streamovacích služeb je velká spousta, ale málo který z nich uspěje tolik. A ten důvod, jo, u Amazon to funguje zmi v rámcově, že prostě budete si koupit konkrétní knížku, dole máte takový ten druh, co lidi tak kupujou, a nakonec skončíte s objednávkou, kde už je jenom jedna nebo dvě knížky, kdo právě zrovna, tak to nežíte, co vidíte, a máte na noční stolku takovou nevěř Takže no, ty firmy to dělají takhle. Samozřejmě, když to dělají úspěšně a lidi to kupujou, tak z toho mají, jo, já jsem asi nemusel chvíli zpřátit, tak z toho mají jako komerční úspěch. Tak. Netflixy, když už se blížím pomalu, možná 70 minut, tak akorát. Takže co se v Big Data Science dělá na Profinitu, nebo obecně? Mezi naše zákazníky patří banky, telekomunikační firmy a pár dalších firm, jako ještě Praha a tak. A tudíž my samozřejmě jako firma cílíme primárně na banky a na telekomunikace. Z toho důvodu, že oni mají hodně dat, takže ty výkladové věci se tam jako hodně využijou. A zároveň tam existují nějaké to, čemu se obchodní agentura, co říká business case, to znamená, že když vymyslíte nějaké řešení, tak to pak někdo bude něco udělat. Tak, teďka, co ty big data vlastně přinášejí navíc? Co už neexistuje v tom standardním metodě modelování. Protože samozřejmě v každé válce je někdo, kdo počítá úlohy typu přijde klient a teď se zeptáte, platí mi úvěr, když se ho není rovné, nebo měl bych mu zavolat a nabídnout tu kreditku, nebo tím budu úspěšně opravovat. Nebo odejde mi tím se splácení úvěru a já přijdu peníze, takže by tím dodal vyšší, sazbu jim rád a vyšší, aby nadešel. Tohle to jsou jakoby otázky, které můžu řešit. A většinou za to otázku je nějaký balíčenec, který jako to pro ně má jako hodnotu, když tuhle tu otázku dokážu rozhodnout s tom správně. Tak. A to, co jakoby běžně tu užívají, je vytěžování SQL agregací. To znamená, že oni si řeknou, tak po každém klientovi si spočítáme, jaký má průměrný příjem, kolikrát platil minulý měsíc kartou, a z toho potom bude modelovat, že lidi, co mají vyšší příjem, tak budou dělat něco jiného, než lidi, co mají vyšší alokaci. To, co my můžeme udělat, je, že si napočítáme mikroudálosti. To znamená, řekneme si, tak jako pan A nakupoval v konkrétním obchodě kartou a zrovna v tu dobu, kdy to nakupoval, tak to nakupoval i pan B a s tou okolností za podobnou částku. Pan A a B dostanou nějaký malý bodík, který jako říká, jsou si trošičku podobní. No a tohleto, když uděláme v obrovském měřítku, to znamená, že počítáme to přes všechny lidi a všechny jejich výtraty a všechny jejich příjmy a kde, tak postupně získáváme vztahy mezi těma subjektama, získáváme vztahy mezi klientem obchodem, mezi dvěma klientama přes všechny mezi lidmi obchody a podobně. To znamená, z těch
jakoby grance počítá z toho, co není vlastně jakoby finanční nelaj, dneska každý platí kartou, to čistuje, tak se postupně budujou vztahy mezi těma klientama, o kterých ta banka neví, ale o kterých může potom nějakým způsobem utilizovat. Takže se tam jakoby anonymní transakční stream rozseká příjmy, převody mezi lidma, platby kartovní, tedy bankomatu, nákupy na internetu, platby za služby, všechny ostatní platby a tohle to všechno se postupně analyzuje. Tak, příklad je to. Tohle to je jeden z našich modelů, jmenuje se Saldetector, je to model, který jsme začínali s transakční analytikou. A je to model, který vytěžuje transakci firma klient. Firmy a lidi se posílají peníze a my chceme zjistit, kdy je to vztah zaměstnavatel zaměstnanec. To znamená, máte nějaké figurky a teď chcete, že tato ta firma zaměstnává tohle člověka, ale on taky dělá tohle firmu. A zaměstnává tohle člověka, s ním ještě další tyhle čtyři lidi. A tyhle ty vztahy jako by nakreslit té bance, aby se na základě toho tomu rozhodoval. Ty důvody jsou úplně jasný, riskový skóre, prostě když víte, že někdo má příjem, tak je to fajn, ale vědět, od koho ten příjem má a že to je nějaká firma, která se dělá 30 let, tak by nikomu nevyhodila, anebo naopak je to firma, která na jaře lidí nabere a na podzim nevyhodí. To jsou úplně jiné pozice z pohledu rizikovosti. Pak jsou to samozřejmě nějaké události v životě toho člověka, přišel do zaměstnání, naopak získal zaměstnání, získal své první zaměstnání, přišel, povýšili ho a tak dále. Na to jsou zase věci, na které ta banka může reagovat. A to, co je další důsledek, jsou nějaké podobnosti mezi lidmi a firmou. To znamená, třeba máte lidi, to je příklad, v Pardubicích nemocnice, a ta nemocnice zaměstnává se skoro lidí. A pak je tam Foxconn, to je taková fabrika na čipy, a taky zaměstnává několik set lidí. A ty lidi v té nemocnici mají paradoxně docela podobnou příjmovou skladbu jako ty lidi v té fabrice. Ale zatímco z té nemocnice si nikdo nevzal úvěr, tak z té fabriky si ho vezme každý druhý. To znamená, že když budete nabízet lidem věry, tak je lepší zavolat a oslovit ty z té fabriky, než oslovit z té nemocnice. A tohle to je takový přidaná hodnota toho, když víte, kdo je ten konkrétní zaměstnavatel a nevíte jenom, že je to nějaký jeden typ příjmu. Tady to je nějaký druhý příklad, tohle to jsou Kaplan-Meierovy křivky přežití a týká se to poskytnutý úvěru, když jste banka a máte tam člověka, který se u vás vzal úvěr, tak to může kdykoliv s tím úvěrem vzít rovna. To znamená, že je v jiný bance, předčasně to u vás platí a určí si jde, když tam bude mít vnější sazbu. Ta banka by samozřejmě ráda byla to jako odhadla, který ty lidi mají se zvednout a trošku jim snížila úvěr, aby tam teda úroky, aby tam zůstali. Ale zase nechce snižovat ty úroky ten ostatní, který by třeba nezvedl, to je to škoda. Takže je příklad, jak se liší jakoby přežití, kolik lidí vám zůstane, jste tady si 100% lidí za odběr a tady postupně vám jako některý z nich občas zdrhnou v průběhu splácení jeden měsíců. No a ty, co vám chodí mzdy od toho člověka, to znamená tam účet, na který vám přichází pravidelně mzda, tak ty vám jako zdrhají. Ty, co tam ten účet má jenom tak, aby platili ten váš úvěr, tak ty vám spíš zdrhnou. Poučení, co tady do procesu, neberte si u banky, kde máte bez senzor. Tak. Další oblast je detekce domácností, to je ještě jako trošku větší data, to znamená, že jste banky a vaše přítelkyně u banky a banka ví, že vaše přítelkyně a vaše přítelkyně, jim se to neřekli v bance. A jak to ví, jo? Ví to proto, že má nějaké vaše klientské transakce, to znamená, s tím si posílat peníze, má nějaké informace, jo, tohle variace, varianta, toto. Váš otázka to samozřejmě taky, no. Ale to není tak zajímavý, protože ten má lidé to víc, ta banka je jako zajímavější, že tady má na tým. Pak má nějakou demografii, v jaké jste věk, pohlaví, jaké se není někdy. No a my jsme schopni rozpoznat 93% jakoby partnerských vztahů, při pulse pozitiv 5,5%,
a děláme to právě přes kombinaci velkého spoustu těch atributů. A samozřejmě to znamená zpracovat velký kvanta transakcí, protože vás nezajímá jen to, že si lidi pošlou, ale polovina lidí, který máme tady v družině, si neposlala vzájemně a mluvím finanční transakci. Ale byli jsme odrovolení, tam platili kartou, on platil, ona vybírala bankomatu, ten bankomat není moc daleko a tak dále. A tohle to si vybíráte po těch malých a těch kvantech informací, až nakonec jako jste doma a tam věčte. Takže tohle to je jako příklad toho, co jste od velkého tak umění, když se jako kreativně využívat. Tak, tady to je příklad z telka, z telekomunikací. Existuje takový jako zajímavý, jo, máme poslední tři minuty, takže já to můžu podělit. Tohle je takový zajímavý příklad trhu, který jsme řešili v telekomunikaci. Máte zahraničního operátora, domácího operátora, někoho v Americe, někoho v Čechách, takže chcete z Ameriky volat do Čech, tak vás to stojí strašně drahý. Je to proto, že tyhle dva operátoři se rozdělují polovinu těch peněz, který vás to stojí. No a pak se najde výbuch s internetem, který se dohodne s nějakým léčkovým operátorem v Americe, pošle to přes internet a tady v Čechách si říká to, čemu se říká SIMbox, to znamená krabici pro SIM karet a za cenu lokálního hovoru uskutečňuje ten vzdálený hovor přes oceán. Což je možná jako technický chytrý, ale tyhle ty dva, tenhle ten operátor, který ho mu jako tady v té síti prostě zabdělat na SIMbox, se přijde o nějaké peníze, to se může být, takže tohle člověka chce chytit a opojit, protože to není jako technicky na to trestní, takže ho zavřou, ale je to porušení podmínek smlouvy, takže musí karty zrušit. No a vy chcete poznat, které si karty se dopouští tohle podmínky, takže se snažíte zase v těch obrovských telekomunikačních datech, kdo komu volá, odchytat SIM karty, které mají nějaké specifické podvodní jednání a ty prostě nahlásit a aby zrušit účet. Tak to je třeba to jako příklad pravdového caseu. No a ještě zajímavější pravdový case, který rozvývají poslední minuta, tak ten jsme dělali s vaším děkanem, docentem Jiřinou, který vlastně ho vymyslel a my jsme ho tak jako s ním společňovali tak trošku dohromady. A je to detekce online fraudu, což je v podstatě zneužití internetového bankovnictví. Představte si, že máte klienta, ten má notebook a mobil. A na obojí se dostane malware, který je schopný odchytit tady podrozal si SMS-ku, tady zadaný kód a je schopný provést fiktivní transakci a zbavit vás peněz. A vy chcete poznat, že je to podvod, jenže z hlediska té banky technicky je to naprosto pořád podvod. Z vašeho počítače se čekuje někdo a zadal správně podrozal si SMS-ku z vašeho mobilu, takže technicky to je neudělitelný. A to, co chcete, je poznat jenom na základě behaviorální analýzy, že to nejste vy, to znamená, že ten člověk v tom internetovém bankovnictví, který je poměrně smrtitý, pracuje trošku jinak, než pracujete vy. A ta úloha je dost těžká, protože těch podvodů je málo a transakcí od jiné, to je vlastně nějaký takový prokletý pravdu. Takže já se to snažím tak nějak vysvětlit lidem v sále. Tady je někde červená tečka jedna ve 120 tisících černých. Takže to je zhruba jako ta úloha, kterou řešíme, to znamená, my musíme identifikovat aspoň oblast, kde by mohla být, aby se to dalo prověřit, protože jinak je to neprověřitelné podmínka. No a dělá se to vibrací strašně moc zajímavých technik, které se skládají za sebe jako dobrý cita, používá se k tomu teda lokálních anomálí. Je o tom už na přednáška, ale ne dneska, takže o tom by se dalo povídat dlouho a hodně. Má to nějaké poučení do praktického života, ale to bude se přesvědčit. Tak, takže poučení je, že lidi nejsou šlovky a pašte si svých přátel, ale říkám, že nemá. Tak, takže tohle to je všechno z našich výzkumů, co děláme hrozně zajímavého profilitu, takže až lidka půjdete na CoFit, tak tam neváhejte se zastavit u našeho stánku, vezměte si náš leták a nechte se vám zaměstnat. Tak, jaký jsou dotazy? Prosím. Vím nějak zjistit, jak hodnotu přisudí Google moje stránky?
Na to jsou spousty návrhů, ale v principu ne, protože Google, zaprvé, abyste jako odsimuloval patching, tak byste si musel odběhat ten velký algoritmus, což by vás stálo docela dost peněz. A za druhý, ten Google vám nezveřejňuje všechny příznaky, které používá. V dnešní době už používá tisíce příznaků a nedělá to jenom tak, jak to dělám na začátku, naslepo, podle těch linků, ale dneska přímo je to vyhledávání personalizovaný, takže každý člověk na základě své vlastní historie toho, co hledal a jak s tím byl spokojený, tak velmi pravděpodobně dostane nahoře to, protože ten Google ví, že vy jste hledal tuhle věc, vrátil jste se pětkrát a nějaký jste skončil. A to byla ten nejspíš ta, kterou chcete vidět nahoře, až to budete hledat příště a samozřejmě to dělá ještě jako prostě tříc, takže do toho kombinuje to kolaborativní filtrování a tak. Takže jsou na to heuristiky dokonce, existuje několik knížek, který vám říkají, jak máte ten Google obelstít, ale bude docela chytrý, takže sám to asi úplně nepovede. Tak. Prosím. Zajímá. Nevíte, kolik tak společností, které nebo zaměstnavatelů se zabývá Big Data, Data Science a tomhle, co jste tady povídal? Vím. Samozřejmě máme nějakou konkurenci, my jsme samozřejmě nejlepší, ale jako existují jiné firmy a v Praze je několik, když se podíváte na tu jakoby nejznámější konzultačky, já nemůžu říct žádný jméno, ale jako když se podíváte na nejznámější konzultačky v Praze, tak většina z nich nějakým způsobem s Big Datama pracuje. A některý jako spíš tak, že dáme jich krabice, a některý z nich spíš tak, že nám to modulujou, ale jako teď které by jsme říct. Tak, prosím. Nebudou mít banky velký problém s GDPR ohledně analýzy transakcí? Budou. Ale nezdáme to. Ne, samozřejmě tohleto jakoby, tak je, ty regulace Evropské unie na nás jako postupně dopadnou, ale zase na druhou stranu spousta těch analýz se dá dělat nad anonymizovanými datama, takže potom víte, jak se chovají ty anonymizované data, tak to ten konkrétní příklad, pro který máte souhlas, už není tak těžký, takže tu vůbec jenom znalost. Takže to jakoby, znamená to, jako ty, to, že musíte to trochu víc řešit, co ten klient vlastně, jakoby, s čím vám souhlasil, a nemůžete si jako prodávat to na kilogramy, ale jako ano, je to samozřejmě komplikace. Tak, jestli nejsou další dotazy, tak vám děkuju za pozornost.